Zdravím vás z Malagy, která je ve Španělsku v oblasti nazývaná Andaluzie. A tahle oblast je známá jako subtropy Evropy. Jako v subtropech to tady možná nevypadá, ale další věc, kterou je vlastně Andaluzie známá, třeba Valencie nebo Malaga, tak jsou pomeranče, které vidíme skoro všude v městech, lemované ulice. A tyhle pomeranče jsou teda kyselé a nejsou úplně dobré na chuť, ale je to krásné, když si takhle procházíte a vidíte všude rozkvítající stromy. Pak to vlastně můžete cítit tu vůni toho ovoce, jenom když si tady procházíte. Na jaké další ovoce tady kromě mandarinek a pomerančů během zimy ale narazíte? Španělské trhy mi hodně připomínají ty asijské trhy, ale v čem se liší? Tak je ta čistota, všechno je uspořádané, ale jinak vlastně ten sortiment, ten výběr toho zboží je podobný. Pokud navštívíte tento trh, tak určitě doporučuji nejdřív si ho celý projít kolem dokola a potom teprve vybírat, co se vám líbí, anebo co si koupíte. Já se takhle vlastně napál hned na začátku a koupil jsem ovoce u prvního obchodu a pak jsem zjistil, že hned u obchodu vedle mají úplně to samé a levnější. Ceny se většinou pohybují od 2 až do 6 euro, takže ten rozdíl v ceně je docela veliký a rozdíl v chuti není skoro žádný. Po druhém kolečku už budete vědět, co tady mají a nemají, ale potom vám třeba bude připadat nebo vás vábit nějaké to tropické ovoce. Tak zkuste ještě tomu vábení odolat a koupit si spíš to lokální ovoce. Abych vám ulehčil výběr, tak moji osobní tři favoriti lokálního ovoce, tak první bylo granátové jablko, druhé bylo cherimoy a třetí byly jahody. A i když se všema tady těma ovocema už mám spoustu zkušeností, tak musím říct, že to granátové jablko mě úplně fascinovalo, protože jsem snad nikdy neměl takovéhle žlutější granátové jablko, i když bylo vevnitř pořád červené, ale vlastně ta chuť byla dost jiná od toho rudého granátového jablka a byla víc taková nasládla. Cherimoya, to je klasika. Sladké ovoce, chutné ovoce, moc dobré ovoce. A jahody, to je zase česká klasika. Jahody máme i u nás. A proč jsem je vlastně tady hodnotil tak dobře, tak bylo dané tím, že mě vysloveně zaujaly tou chutí. Za zmínku ale určitě stojí i ovoce, které jsem dovážené. A mě nesmírně zaujalo zlaté kiwi, které se prodává i u nás, ale je šíleně drahé a většinou v malé kvantitě. Když to tady vlastně máte zlaté kiwi, všude kam se podíváte, může to být to stejné zlaté kiwi, ale jsou daleko větší než u nás v obchodě a chuťově je to neskutečné. Dokonce to přečí to lokální ovoce. A druhé ovoce, které jsem importované ze zahraničí a stojí za to určitě ochutnat, tak jsou papáji. Sice je to ze stejné země, je to také ze Španělska, z Kanárských ostrovů, ale vlastně ty ostrovy jsou tak daleko, že to je spíš Afrika než Španělsko. A tudíž říkám, že to je vlastně importované ovoce, ale pořád vlastně je to daleko lepší ta papája tady než u nás, i když to vlastně dovážené třeba z té stejné oblasti. Co jsem úplně zapomněl zmínit, tak je ovoce neboli zelenina, protože i takhle přes zimu jsou tady neskutečná avokáda, je tady velký výběr rajčat, pak tady máte okurky, cukety a další zeleninu a všechna tady to ovoce nebo zelenina je chuťově nesmírně překvapující. My máme vlastně na zahrádce pěstujeme cukety, takže jsem si říkal, že mě cuketa chutí nemůže zaujmout, ale když jsem tady tomu dal příležitost té cuketi, tak jsem zjistil, že ta cuketa byla krásně sladká a úplně sama o sobě byla dobrá. Takže určitě doporučuji, pokud máte rádi zeleninu s nějakým ovocem, zkuste si udělat na večer nějaký zdravý salát. A protože jsem tady viděl spoustu Čechů, tak by mě zajímalo, jestli jste tady taky byli a jestli jste zkusili nějaké lokální ovoce nebo jiné ovoce a co vás vlastně zaujalo. Jestli máte podobný názor jako já, nebo máte nějaké jiné chuťové buňky a zaujalo vás třeba úplně jiné ovoce. Díky moc, mějte se krásně a přeji vám moc hodně sluníčka a úsměv na tváři.